Domovník mi řekl, že stěhovací vůz už všechno odvezl, včetně mých 30 let vzpomínek. Jsem Alena, je mi 74 let a jsem restaurátorka starožitností v důchodu. Můj syn si myslí, že jsem jen nějaká stará vdova zapomenutá někde na Šumavě, ale málo ví, že ten byt byl jen návnada, kterou jsem nechala viset ve vodě. Vždycky jsem milovala klid svého domu tady na Šumavě. Zdejší chladný vzduch věci konzervuje, udržuje dřevo pevné a mysl jasnou. Byla jsem na verandě a vtírala citronový olej do starožitných pendlovek, které patřily mému dědečkovi, když zazvonila pevná linka. V dnešní době na pevnou linku už skoro nikdo nevolá, jen lidé, kteří přinášejí špatné zprávy nebo se vám snaží prodat něco, co nepotřebujete. Zvedla jsem to a utřela si ruku do flanelového hadříku, aniž bych tušila, že můj klidný život se brzy obrátí vzhůru nohama. Na druhém konci linky se ozval spěšný, téměř kovový hlas. Byl to Karel, domovník z mého domu v Praze, na Malé Straně. Ten starý dům s vysokými stropy, kde jsem si po desetiletí držela malý dvoupokojový byt. Bylo to mé útočiště, když jsem potřebovala sjet z hor do města obhlédnout kousky na aukcích nebo se jen podívat na světla velkoměsta. Paní Aleno, tady Karel. Omlouvám se, že vás obtěžuji v tuto hodinu, ale stěhováci upustili na chodbě krabici s knihami a chtěl jsem vědět, jestli ji mám nechat na recepci, nebo jestli si ji mohou prostě vzít tak, jak je. Stuhla jsem. Flanelový hadřík mi vypadl z ruky. Stěhováci, Karle? Jací stěhováci? Já se nestěhuji. Na druhém konci nastalo trapné ticho. Slyšela jsem jeho dech a v pozadí zvuk trhané lepicí pásky. Ale paní Aleno, byt byl prodán. Nový majitel je už tady s klíči. Pan Radek, váš syn, tu byl minulý týden se všemi papíry. Říkal, že jste si už odvezla všechno, co bylo důležité. Zmocnila se mě závrať, jako by se pode mnou propadly dřevěné podlahy. Opřela jsem se o mahagonový stůl. Prodáno. Radek prodal můj byt. To místo nebyly jen zdi a cihly. Bylo to místo, kde jsem měla svou sbírku porcelánu, kterou jsem kompletovala 40 let. Byly tam dopisy od mého zesnulého manžela Artura. Zavěsila jsem Karlovi, třásla jsem se a slíbila, že to vyřeším, a okamžitě jsem vytočila synovo číslo. Radek to zvedl po třetím zazvonění, s tím hlasem někoho, kdo je příliš zaneprázdněný na to, aby mluvil se svou matkou, ale odpovídá ze společenské povinnosti. Ahoj mami, mluv rychle, jdu na schůzku. Radku. Můj hlas zněl pevněji, než jsem čekala. Možná hněv zadržoval mé slzy. Právě mi volal Karel. Říkal, že v mém bytě ve městě jsou stěhováci. Říkal, že jsi to místo prodal. Vydal krátký, suchý smích, ten druh, který použijete, když vám něčí nevědomost přijde zábavná. Ach to, proboha mami. Chtěl jsem ti to říct o víkendu. Naskytla se zlatá příležitost, kupec platící v hotovosti. Stejně si tam 6 měsíců nebyla. Byly to jen výdaje z poplatky společenství vlastníků a daní z nemovitosti. Neměl si na to právo, Radku. Ten byt je můj. Jsou tam mé věci. Můj porcelán, dopisy tvého otce. Mami, přestaň být tak dramatická. Přerušil mě netrpělivě. Najal jsem vyklízecí firmu. Cokoliv, co vypadalo staré, šlo na skládku nebo do charity. Co se zdálo cenné, nechal jsem dát do skladu. Vyřešíme to později. Kromě toho si to místo už nepotřebovala. Už máš ten obrovský dům tady, na který jen sedá prach. Peníze budou investovány do mé stavební firmy. Vydělají mnohem víc, než kdyby jen tak ležely ve starých cihlách. Ty jsi vyhodil mé věci. Zeptala jsem se a po páteři mi přeběhl mráz, který neměl nic společného s horským vzduchem. Věci, mami? Krámy, staré haraburdí. Žiješ v minulosti. Udělal jsem ti laskavost. Osvobodil jsem tě od té zátěže. Teď musím jít. Peníze už jsou na účtu. Ukážu ti později výpis z účtu. Budu je pro tebe spravovat, abys je neutratila za hlouposti. Ahoj. A zavěsil. Tón volby mi zněl v uchu, smíšený s frenetickým tlukotem mého srdce. Sedla jsem si do koženého křesla a dívala se na zahradu s hortenziemi. Pocit narušení byl fyzický. Nešlo jen o majetek, šlo o neúctu, o jeho absolutní jistotu, že jsem invalidní, neschopná osoba, která si nedokáže spravovat vlastní majetek. Radek byl takový vždycky, už jako kluk, ambiciózní, uspěchaný, přejel každého, kdo mu stál v cestě. Ale nikdy jsem si nemyslela, že by byl schopen sfalšovat můj podpis nebo použít tu starou plnou moc z doby, kdy jsem před 5 lety měla operaci kyčle, aby se zbavil mého majetku za mými zády. Viděl mě jako stařenku se starožitnostmi, matku, která tráví dny broušením nábytku a pitím čaje. Myslel si, že můj svět se omezuje na ten dům na Šumavě a ten malý byteček ve městě. Zhluboka jsem se nadechla a ucítila vůni včelího vosku, který jsem si sama připravila. Třes v mých rukou pomalu ustal.
Počáteční rozhořčení, ten oheň, který vám stoupá krkem a pálí uši, se začal ochlazovat a měnit v něco jiného, něco tvrdšího, pevnějšího, jako lak, který schne, aby ochránil dřevo. Vstala jsem a šla do své pracovny. Ne do té malé šicí místnosti, kterou Radek znal, kde jsem nechala šicí stroj na očích, aby si myslel, že jen spravuji kalhoty. Šla jsem do své skutečné pracovny, té skryté za falešnou knihovnou na chodbě. Odtlačila jsem panel a vstoupila dovnitř. Vůně tam byla po starém papíře a inkoustu z plnicího pera. Zapnula jsem zelenou bankéřskou lampu na stole. Radek měl v jedné věci pravdu. Ten byt jsem nepotřebovala, ale ve všem ostatním se mýlil. Smál se, říkal, že ho nepotřebuji a já se také začala usmívat. Úsměv, který nedosáhl mých očí, ale nebezpečně mi zkroutil rty. Otevřela jsem zásuvku stolu a vytáhla těžké černé kožené desky. Uvnitř nebyly recepty na koláče ani fotky vnoučat. Byly tam listiny. Spousta listin. Můj syn ve své moderní podnikatelské aroganci zapomněl, odkud pocházejí peníze, které zaplatili jeho vysokoškolský titul. Zapomněl, že než jsem restaurovala nábytek, kupovala a prodávala jsem celé budovy v centru města, v době, kdy žena potřebovala povolení manžela jen k tomu, aby mohla dýchat. Artur byl přátelská tvář, ale já byla mozek. Já byla ta, kdo viděl potenciál tam, kde ho nikdo jiný neviděl. Já byla ta, kdo vyjednával, kdo ohýbal dodavatele a právníky k mé vůli se sladkým úsměvem a neprůstřelnou smlouvou. Když Artur zemřel, všechno jsem převedla do holdingů, fiktivních společností, realitních investičních fondů. Vše velmi diskrétně. Radek věděl, že jsme za vodou, ale nikdy neznal skutečný rozsah. Pro něj jsem žila z otcova důchodu a pár drobných plateb z nájmů. Ten byt na Malé Straně byl nejmenší, doslova nejnevýznamnější majetek, který jsem vlastnila, jediné zrnko písku na pláži mého jmění. Myslel si, že udělal geniální tah, že prodal můj velký skrytý poklad. Vytáhla jsem konsolidovaný bankovní výpis, ten, který chodí jen doporučeně a který si sama vyzvedávám na poště, daleko od zvědavých očí mé snachy a syna. Radek prodal byt, řekněme, za 18 milionů korun. Krádež. Pravděpodobně ho prodal nějakému svému kamarádíčkovi, aby rychle přišel k penězům. Musí se teď cítit jako král světa. Myslí si, že má kontrolu nad mými penězi, že je investuje do své firmy, o které vím, že se potácí kvůli jeho vlastnímu špatnému řízení. Co neví, je, že ten byt byl jediný majetek stále na mé jméno. Čistě z nedopatření. Pozůstatek starého dědického řízení. Všechno ostatní bylo chráněno. Ale jeho drzost, ta věta, to místo si už nepotřebovala, mi zněla v hlavě. Nešlo o to, že bych ho potřebovala. Šlo o to, že si myslel, že může rozhodnout, kdy přestanu existovat, kdy se mé věci stanou odpadem. Vyhodil můj porcelán, vyhodil mou historii. Podívala jsem se na trezor zabudovaný ve zdi a otočila kombinací datum mé první vítězné aukce. Těžké dveře se otevřely. Uvnitř nebyly šperky. Nikdy jsem se nechlubila zlatem. Uvnitř byly spisy. Celá léta jsem Radka pozorovala. Pozorovala jsem, jak se chová ke svým zaměstnancům, jak zatajuje informace svým partnerům, jak žije život v luxusu postavený na dluzích, které neustále žongloval. Vždy jsem pomáhala, vždy jsem kryla jeho schodky. Vždy jsem předstírala, že věřím jeho výmluvám, trh je těžký, mami. To děláme, chceme je chránit. Ale dnes překročil hranici. Vpadl do mé svatyně. Zacházel se mnou jako se zastaralým předmětem. Znovu jsem zvedla telefon. Tentokrát jsem mu nevolala. Zavolala jsem panu Novákovi, mému důvěryhodnému právníkovi po 40 let. Jediný, kdo znal přesnou velikost impéria, které malá stará restaurátorka vybudovala. Dobrý den. Nováku, to jsem já. Alena. Aleno, jaké potěšení. Stalo se něco? Váš hlas zní jinak. Stalo, příteli. Probudila jsem se. Radek prodal byt na Malé Straně, ten starý. Cože? Bez vašeho podpisu? To je trestný čin, Aleno. Můžeme prodej okamžitě zrušit, všechno zmrazit, poslat ho do vězení za podvod a falšování. Zhluboka jsem se nadechla. Myšlenka na Radka v poutech mi probleskla hlavou, ale rychleji jsem jí zavrhla. Bylo by to příliš rychlé, příliš snadné a on by si stále hrál na oběť před celou rodinou. Řekl by, že to udělal pro mé dobro a že stárnu. Ne, lekce musela být výchovná. Musela bolet tam, kde to muže jako on bolí nejvíc. V peněžence a v egu. Ne, Nováku, prodej rušit nebudeme. Nechte ho si ty peníze zatím. Nechte ho si myslet, že vyhrál. Ale, Aleno, vaše věci,
Věci jsou pryč, Nováku, ale důstojnost zůstává. Chci, abyste připravil audit, ten kompletní. Chci zrevidovat všechny smlouvy o zpětném leasingu, které má holdingová společnost s jeho stavební firmou. Chci zrevidovat nájemné za sklady, které používá a zapomněl za ně 2 roky platit, protože si myslí, že patřili jeho zesnulému otci. Chci aktivovat doložky o plnění. Slyšela jsem cvaknutí Novákova pera na jeho stole. Pochopil to. Chystáte se utáhnout kohoutky, Aleno? Ne, Nováku, nechystám se jen utáhnout kohoutky. Chystám se vytrhnout celé potrubí. Řekl, že ten byt nepotřebuji, protože je starý. Tak uvidíme, jestli potřebuje staré sklady, staré pozemky a staré peníze od své matky, aby si udržel ten život na oko. Rozumíte? Kdy začneme? Okamžitě, ale potichu. Chci, aby si myslel, že jsem v depresi, že pláču v koutě. Nechte ho utratit peníze z prodeje. Nechte ho cítit se mocný. Čím výš se na tom písečném piedestalu vyšplhá, tím tvrdší bude pád. Zavěsila jsem. Venku se začala valit mlha přes údolí a halila borovice. Bylo to krásné odpoledne, šedé a chladné, přesně takové, jaké mám ráda. Šla jsem do kuchyně a uvařila si silnou kávu. Nalila jsem jí do svého oblíbeného šálku, toho z jemného porcelánu, který by Radek pravděpodobně vyhodil do koše, kdyby se mu dostal do rukou. Myslel by si, že je to jen nějaká stará věc. Znovu jsem se posadila na verandu. Stěhovací vůz s mými vzpomínkami už musel být daleko, možná na nějaké skládce za Prahou. Bolelo to? Bolelo to hodně. Jedna slza mi stekla po tváři a sledovala cestu vrásek, které jsem si s tolika úsilím zasloužila. Ale rychleji jsem jí osušila. Radek si myslel, že mi podrazil nohy, ale zapomněl, že já vlastním pozemek, základy i střechu. Vzala jsem si zápisník a začala psát. Nebyl to deník, byl to plán, položku po položce. Byt byl pěšec, kterého zajal na šachovnici, myslel si, že vyhrál partii. Neviděl, že tím nechal svého krále úplně odkrytého. Znovu jsem se usmála a ustrkla horké kávy. Ten byt byl skutečně nejmenší z mých majetků, ale lekce, kterou jsem se chystala svému synovi dát, bude největším dědictvím, kterému kdy mohu zanechat. Zítra pojedu do města, ne abych si vyzvedla své věci, ale abych si vzala zpět, co je mé právem. Respekt. A jestli si myslí, že stará žena nemá žádnou hodnotu, brzy zjistí, a to tvrdě, kolik stojí autentická starožitnost, když se rozhodne vyúčtovat svou vlastní renovaci. Zaklapla jsem zápisník. Hra začala. Sjela jsem z hor za Úsvitu, za volantem svého veterána, ale bezvadného auta. Řidič Uberu, kterého mi syn vnucoval, by nikdy nepochopil potěšení z pocitu pevného volantu v rukou, kontroly nad strojem. Mlha Šumavy ustoupila vlhkému, hlučnému horku Prahy. Potřebovala jsem to vidět na vlastní oči. Ne ten prázdný byt, zdi jsou jen zdi, ale sklad, kde Radek tvrdil, že nechal cokoliv, co se zdálo cenné. Adresa, kterou mi dala jeho sekretářka, chudák holka, netušila, když jsem volala a předstírala, že jsem zmatená teta. Mě zavedla do jednoho z těch pronajímaných skladů v průmyslové části Vysočan, bezduchého místa s kovovými chodbami a bílými zářivkami, které bolely do očí. Zaměstnanec, mladík žvíkající žvíkačku, odemkl koji číslo 34 s unuděným výrazem. Tady to máte, babi, nájem je splatný 5., řekl a otočil se ke mně zády. Babi? Spolkla jsem urážku, rozsvítila světlo a to, co jsem viděla, mi obrátilo žaludek víc než jakákoliv zatáčka na dálnici. Nebyla tam žádná péče, žádný respekt. Krabice byly naskládané ledabyle, některé rozdrcené pod tíhou jiných. Otevřela jsem první. Mé lněné ručníky, vyšívané mou matkou, naházené jako hadry. Ve druhé krabici zvuk rozbitého skla oznámil tragédii, ještě než jsem zvedla víko. Byl to český jídelní servis, ten kobaltově modrý. Z 12 talířů zůstaly 3 neporušené. Zbytek byly střepy. Radek nenajal profesionální stěhovací firmu. Musel poslat nějakého brigádníka, aby jsem všechno ve spěchu naházel. Zvedla jsem odštípnutý kousek porcelánu. Zlatý okraj se třpitil pod studeným světlem. Ten talíř servíroval večeře ministrům, umělcům, lidem, se kterými by můj syn teď platil jmění, jen aby si s nimi mohl potřást rukou. Tam, v té dusné koji, jsem pochopila skutečný rozsah toho, co si o mě Radek myslel. Byla jsem břemeno, nedořešený konec, který potřeboval svázat a schovat do tmavého kouta, abych nekazila moderní dekor jeho života. Pomalu jsem zavřela krabici. Neplakala jsem. Slzy zůstaly na Šumavě. To, co jsem teď cítila, byla děsivá jasnost. Oprašila jsem si ruce o šaty a vyšla ven. Ten emocionální odpad tam prozatím zůstane. Měla jsem mnohem důležitější schůzku v centru. Procházela jsem rušnými ulicemi finančního centra a zapadla do davu.
Nikdo se dvakrát nepodívá na starší paní s bílými vlasy, kabelkou na rameni a pohodlnými botami. Byla jsem neviditelná a neviditelnost, jak jsem se dávno naučila, je největší superschopnost, kterou žena v podnikání může mít. Vstoupila jsem do proskleného mrakodrapu na Václavském náměstí. Ostraha, starší muž, který tam pracoval od otevření, vytřeštil oči a začal vstávat. Dala jsem mu diskrétní signál prst na rty. S úsměvem přikývl a pustil mě přes turniket. Věděl, komu budova patří. Radek, který tudy spěchal na městský úřad, se nikdy neobtěžoval podívat, kdo podepsal list vlastnictví budovy, ve které sídlila advokátní kancelář jeho právníka. Ve 20. patře byla recepce tichá a chladná. Novák na mě čekal u dveří konferenční místnosti s výrazem muže, který se chystá do války. Káva je čerstvá, Aleno, a papíry jsou na stole, řekl a zavřel za námi těžké masivní dveře. Posadila jsem se do čela stolu. Na skleněné desce ležely hromádky barevných složek. Každá barva představovala jedno rameno mého majetku. Komerční nemovitosti, pozemky pro development, podíly v logistických společnostech a samozřejmě červená složka, propletené obchody se stavební firmou mého syna. Začněme auditem, o který já tebe včera prosila, skazala jsem a nasadila si brýle na čtení. Novák si odkašlal a otevřel červenou složku. Situace je choulostivější, než jsme si představovali, Aleno. Radek se nejen potácí, už 2 roky funguje v červených číslech. Prodej vašeho bytu? No, peníze se na jeho účtu ani neohřály. Šli rovnou na pokrytí úroků z bankovního úvěru, který byl splatný. Zaplácl jednu díru tím, že vykopal druhou. Typické. Zamumlala jsem a analyzovala čísla. Vždycky si ukousl víc, než dokázal spolknout. Je toho víc. Novák vytáhl mapu města a rozložil ji na stůl. Víte o tom distribučním centru, které používá v Horních Počernicích? Ten obrovský sklad, kde má veškerou svou těžkou techniku a zásoby stavebního materiálu? Vím. Ten pozemek jsem koupila v 80. letech, když tam byl jen plevel a bláto. Je na jméno Sunflower Holdings. Přesně. Sunflower Holdings, kde jste majoritní akcionářkou z 99% akcí. Nájemní smlouva na ten sklad s Radkovou firmou vypršela před 3 měsíci. Neobnovil ji. Užívá nemovitost nelegálně a co hůř, přestal platit nájem před 6 měsíci a správcovské firmě, o které si myslí, že je to zahraniční skupina, tvrdí, že jedná. Přejela jsem rukou po mapě. Ten sklad byl srdcem jeho firmy. Bez toho prostoru neměl kam uskladnit své stroje. Bez strojů se projekty zastavily. Bez projektů nedostal zaplaceno od klientů. Byl to domeček z karet a on právě prodal dům své matky, aby se pokusil zastavit vítr. Myslí si, že Sunflower Holdings vlastní němečtí investoři, že? Zeptala jsem se, matně si vzpomínajíc, že jsem před lety vytvořila tuto kouřovou clonu, abych mu zabránila žádat rodinu o laskavosti. Ano, posílá e-maily v angličtině správcovské firmě a žádá o prodloužení. Sundala jsem si brýle a promnula si spánky. Celá léta jsem to sledovala z dálky. Nechala jsem ho hrát si na podnikatele. Myslela jsem, že chráním jeho sebevědomí. Ať se kluk snaží, říkával Artur. Musí se naučit létat. Ale Radek se nenaučil létat. Naučil se padat a očekávat, že mu někdo podloží matraci. A já byla ta matrace. Vždycky jsem byla. Když naboural auto na vysoké škole, zaplatila jsem opravy a řekla, že to byla pojišťovna. Když potřeboval svou první kancelář, zařídila jsem, aby mu kamarád ručil, což jsem byla ve skutečnosti já. Byla jsem blázen. Vytvořila jsem slabého muže. Myslela jsem, že vychovávám vítěze. Vina za jeho aroganci je také moje. Krmila jsem monstrum, které teď sežralo můj byt a vyplivlo mé vzpomínky do špinavého skladu. Ale vina dnes končí. Vstala jsem a šla k oknu. Výhled na přístav byl krásný. Tolik budov, tolik příběhů. Pomohla jsem část toho postavit. Vyjednávala jsem ceny cementu, když ženy nesměly na staveniště. Hádala jsem se o úrokové sazby s bankéři, kteří kouřili doutníky a smáli se mé sukni, dokud neviděli, že umím počítat procenta lépe než oni. Podceňovali mě, protože jsem byla žena. Radek mě podceňuje, protože jsem stará. Je to stejná chyba. Myslet si, že obal definuje obsah. Myslet si, že protože se mi trochu třesou ruce, když držím šálek čaje, třese se mi mysl, když podepisuji šek. Nováku, zavolala jsem, aniž bych se otočila. Jakou lhůtu vyžaduje zákon pro výpověď z komerčního nájmu, když neexistuje aktivní smlouva a je zde prodlení s platbou? Slyšela jsem, jak se jeho židle otočila. Podle zákona můžeme požadovat okamžité navrácení, ale standardní praxí je dát 30 dní. 30 dní? Opakovala jsem. To bylo příliš dlouho.
Těch 30 dní by využil k prodeji něčeho jiného, k dalšímu nepořádku. A co když existuje doložka o navrácení pro osobní potřebu? No, to mění věci. Pokud majitel, v tomto případě holdingová společnost, prokáže, že nemovitost potřebuje k okamžitému užívání, výpovědní lhůta se dramaticky zkrátí. Ale k čemu byste použila průmyslový sklad plný buldozerů? Otočila jsem se k němu a poprvé po dnech jsem se skutečně usmála. Jsem restaurátorka Nováku. Potřebuji prostor. Má dílna na Šumavě se stala příliš malou. Přemýšlím o expanzi, o vytvoření centra pro restaurování velkého nábytku. A ten sklad potřebuji hned. Novák se začal smát. Srdečný smích někoho, kdo pochopil vnitřní vtip. Chystáte se vystěhovat firmu vlastního syna, abyste si zřídila dílnu na starý nábytek. Starožitný nábytek, Nováku, starožitnosti. Mají hodnotu, historii a důstojnost. Věci, které se zdá, že firmě mého syna chybí. Vrátila jsem se ke stolu a vzala si pero. Ruka se mi netřásla. Chci, abyste připravil výpověď, ale zatím ji neposílejte. Chci začít něčím subtilnějším. Zamotáme mu cashflow, než mu vezmeme střechu nad hlavou. Kde jinde jeho firma krvácí? Vozový park, odpověděl právník a listoval v další složce. 5 nákladních aut financovaných Meridian bankou. Státek Meridian banku pohltil ten investiční fond, kde máte místo v představenstvu, pamatujete? Pamatuji. Fond, který skupuje špatné dluhy. Přesně. Dluh na Radkových nákladácích je klasifikován jako vysoce rizikový. 90 dní po splatnosti. Banka už mohla vozidla zabavit. Ale protože je to starý klient, otálejí. Otálejí, protože jeho manažer je golfový kamarád. Vím, jak tyhle věci fungují. Klepala jsem špičkou pera o stůl a značila rytmus svých myšlenek. Kupte ten dluh, Nováku. Cože? Použijte Sunflower Holdings. Kupte dluh na nákladácích od banky. Zaplaťte v hotovosti, se slevou. Banka bude nadšená, že se zbaví problému. Jakmile bude dluh náš, vykonejte zástavní právo. Chcete nechat zabavit jeho stavební nákladáky? To zítra zastaví jeho projekty. Ne, nechci, aby byly zabaveny zítra. Chci, aby se exekutor objevil v poledne, když jsou všichni zaměstnanci na dvoře. Chci, aby pocítil veřejnou ostudu. Ale dejte mu možnost. Jakou možnost? Okamžité vyrovnání celého dluhu. Pokud peníze nemá, no, pak jdou nákladáky do dražby. Stejný osud, jaký si myslel, že je vhodný pro mé věci. Novák si všechno zuřivě zapisoval. Viděla jsem v jeho očích jiskru. Také byl unavený z Radkovy arogance, který vždy volal do kanceláře a dožadoval se věcí, na které neměl nárok. Ale no, tohle je chirurgické, ale pozná, že jste to vy. Nepozná. Exekutor předloží příkaz k inkasu jménem Credit G, dceřiné společnosti fondu. Pro něj to bude jen banka, která hraje tvrdou hru. Nikdy nespojí malou starou paní ze Šumavy s vysoce rizikovým investičním fondem. Podívala jsem se na nástěnné hodiny. Bylo 15:00. Radek byl pravděpodobně teď ve svém klubu, slavil prodej mého bytu, kupoval whisky pro své přátele za peníze z mého rozbitého porcelánu. Pravděpodobně se smál. Vyprávěl jim, jak byl chytrý, jak se zbavil mrtvé váhy. Pocit moci, který mi proudil žilami, byl lepší než jakýkoliv lék na krevní tlak. Strávila jsem posledních 10 let zmenšováním se, abych se vešla do prostoru, který mi nechali. Prostoru babičky, vdovy, chudinky. Přijala jsem, že jsem vedlejší postava ve svém vlastním životě, ale scéna se změnila a světla jsou rozsvícená. Ještě jedna věc, Nováku, řekla jsem a jemně zavřela červenou složku. Ten byt. Kdo ho koupil? U chlapík jménem Marek Vincenc, realitní spekulant, Radkův přítel. Zaplatil 18 milionů. Nemovitost má hodnotu minimálně 34 milionů. Kupte ho zpět. Novák přestal psát a podíval se na mě přes brýle. Ale no, ten muž ho právě koupil. Nebude prodávat. A pokud ano, bude chtít dvojnásobek. Nabídněte mu dvojnásobek. Nabídněte mu trojnásobek, bude-li to nutné. Použijte hotovost holdingové společnosti. Chci svůj byt zpět, ale ne na své jméno. Dejte ho na jméno offshore společnosti. Chci, aby Radek věděl, že si jeho kamarád vydělal na úkor jeho hlouposti. A chci, aby když se tam vrátím, nikdo nevěděl, že jsem majitelka. Utratíte jmění jen ze msty? Není to msta, příteli. Je to strategie. Byt je mé pozorovací stanoviště. Je blízko všeho a chci zpět své klíče. Kromě toho se peníze jen přesunou z jedné kapsy do druhé, protože Radek ztratí vše, co získal, splácením dluhů, které se chystáme vymáhat. Nakonec je to uzavřený kruh. Vstala jsem a cítila se o 10 let mladší.
Šaty mi lépe padly. Bolesti v kloubech zmizely. Připravte dnes papíry pro akvizici dluhu na náklaďácích. Chci exekutora u jeho dveří ve středu. 1 výplaty pro dělníky. Dvůr bude plný. Hotovo, paní Aleno. Novák vstal a potřásl mi rukou s obnoveným respektem. Je dobré vás mít zpět ve hře. Trh byl bez železné lady realit velmi nudný. Usmála jsem se a vzala si kabelku. Železná lady trochu zrezivěla Nováku, ale nic, co by dobré obroušení a nový nátěr laku nespravil. A Radek. Ten bude první, kdo otestuje pevnost materiálu. Vyšla jsem z kanceláře a vzala si výtah. Jak jsem sjížděla dolů, viděla jsem svůj odraz v zrcadlovém kovu. Starší žena s bílými vlasy a diskrétními perlami. Dokonalý obraz křehkosti. Výborně, ať si to dál myslí. Když jsem vystoupila na chodník Václavského náměstí, odpolední slunce bylo silné. Vytáhla jsem telefon. Byla tam zpráva od Radka. Mami, vložil jsem ti na účet 45 000 korun, abys si mohla něco koupit. Polibky. 45 000 korun. Cena jedné jeho večeře. Myslel si, že mi dává štědré kapesné. Odpověděla jsem jednoduše. Děkuji, synu, Bůh ti žehnej. Schovala jsem telefon. Bude to požehnání potřebovat, protože jeho štěstí právě změnilo majitele. Přešla jsem ulici směrem k parkovacímu domu. Středa se blížila a s ní první dějství mé hry. Radek si myslel, že prodal mou minulost, ale neměl tušení, že si právě zastavil svou vlastní budoucnost. Středa se probudila s tím hustým tichem, kotoroje prečestvuje bude v gorách. Byla jsem ve své dílně za domem, s dlátem v ruce a kusem palisandru upnutým ve svěráku. Byla to noha židle ve stylu Ludvíka XV., kterou bylo třeba předělat. Dřevo bylo uvnitř schnilé, sežrané termity, ačkoliv lak na povrchu stále zářil. Dokonalá metafora pro finanční život mého syna. Jak jsem s milimetrovou přesností vyřezávala dřevo, na pracovním stole zavibroval můj mobil. Byla to krátká zpráva od pana Nováka. Exekutor právě vstoupil na dvůr. Přesně ve 12:30 čas oběda, jak jste si přála. Utřela jsem si piliny z rukou a zhluboka se nadechla. V hrudi nebyla žádná radost. Jen chladné uspokojení někoho, kdo vrací kost na své místo. Bolelo to, ale bylo to nutné k uzdravení. Představila jsem si tu scénu. Stavební dělníci se svými obědovými boxy, slunce nad hlavou a 5 míchaček na beton. Pýcha Radkovy flotily, obklopených úředníky a exekutorem. Vrátila jsem se k práci. Rytmus smyrkového papíru na dřevě mě uklidňoval. Každý tah byl další vteřinou paniky zpátky ve městě. Věděla jsem, že brzy zazvoní telefon. Radek nikdy nezvládal skutečný tlak dobře. Je ten typ, co křičí na číšníka, když se opozdí objednávka, ale koktá, když manažer banky zvýší hlas. Uplynulo 15 minut. Telefon zazvonil. Na obrazovce blikalo Radek. Nechala jsem to 3krát zazvonit. Odpovědět příliš rychle by ukázalo úzkost. Odpovědět příliš pomalu by se zdálo jako zanedbání. Po 4. zazvonění jsem přejela prstem po obrazovce. Ahoj, synu. Můj hlas zněl klidně, s tím sametovým tónem někoho, kdo se jen stará, zda má dopečený koláč. Mami, tomuhle neuvěříš, co se děje. To je nehoráznost, zneužití moci. Křičel tak hlasitě, že jsem musela telefon držet dál od ucha. V pozadí jsem slyšela zvuk sirén a vzrušené hlasy. Uklidni se, Radku, co se děje? Mluv pomalu, synu. Vzali mi náklaďáky. Vzali všechno. Nějaký fond, Kredit G, koupil dluh od banky a vykonal ho bez varování. Přímo uprostřed dvora mami, před dělníky. Ta ponížení. Ale synu, neplatil si splátky? Na druhém konci nastalo krátké ticho, následované koktavou výmluvou. No, bylo tam malé zpoždění, věci trhu, bankovní byrokracie, ale tohle nemůžou. Potřebuji peníze mami hned, abych dostal náklaďáky zpět, jinak se zítra zastaví můj projekt. Pokud se projekt zastaví, dostanu pokutu od obchodního centra, které stavím. Kolik, Radku? 7 milionů, abych to všechno zaplatil a pokryl poplatky. Vím, že nemáš tolik likvidních prostředků, ale mohla bys si vzít hypotéku na dům na Šumavě, nebo možná zbylo něco z babiččiných šperků. Zavřela jsem oči. Ta drzost. Před necelým týdnem prodal můj byt za mými zády, schrábl peníze a teď chtěl, abych si vzala hypotéku na svůj domov. Radku, můj hlas se třásl. Mistrovský herecký výkon. 7 milionů? Ale synu, peníze z bytu. Říkal si, že je investuješ do firmy. Kde jsou ty peníze? Musel jsem zaplatit jiné věci, mami. Nerozumíš cash flow. Peníze přišly a odešly. Potřebuji pomoc, ne dopros. Pomůžeš mi, nebo necháš svého syna zkrachovat? Obvyklá emoční manipulace. Necháš svého syna zkrachovat.
Synu, víš, že žiju z důchodu a své restaurátorské práce. Těch 45 000, co jsi mi poslal, můžu ti je vrátit. To je vše, co mám. 45 000? Zasmál se. Hysterický smích. 45 000 nezaplatí ani právníka, aby podal předběžné opatření. Zapomeň na to, mami. Zapomeň na to. Nikdy nerozumíš vážnosti situace. Zavěsil. Položila jsem telefon zpět na pracovní stůl a vzala si dláto. Dřevo ustoupilo pod ostrou čepelí a odhalilo zdravou část pod hnilobou. Ach, já rozumím, můj synu, zašeptala jsem do prázdné dílny. Rozumím vážnosti situace mnohem lépe než ty. Zbytek odpoledne byl balet informací přicházejících od pana Nováka. Zabavení náklaďáků byl naprostý úspěch. Radek se snažil volat manažerovi banky, který si umyl ruce s tím, že dluh už není jejich. Snažil se volat svým přátelům z klubu, ale nikdo nepůjčí 7 milionů ve středu odpoledne někomu, komu právě zabavili majetek. Zprávy se šíří rychle. Ve světě obchodu pach krve přitahuje žraloky, ale plaší partnery. Ke konci dne jsem obdržela druhou část svého tichého vítězství. Volal mi Novák, jeho hlas byl zdrženlivý, ale cítila jsem jeho úsměv. Paní Aleno, měla jste pravdu ohledně Marka Vincence. Marek Vincenc byl Radkův přítel, který koupil můj byt na Malé Straně za 18 milionů. Levný spekulant, který se vydával za chytrého investora. Přijal nabídku? Zeptala jsem se a nalila si šálek heřmánkového čaje. Přijal okamžitě. Má offshore společnost nabídla 36 milionů, platba v hotovosti. Myslel si, že vyhrál v loterii. Prodal byt zpět, aniž by se ptal, kdo je konečným kupcem. Nemovitost je opět vaše, Aleno, jen je teď chráněna mezinárodní korporací. Výborně. A Radek? To je ta nejlepší část. Marek Vincenc. Nadšený svým 100% ziskem za jeden týden. Zavolal Radkovi, aby se podělil o své štěstí. Poděkoval vašemu synovi za to, že prodal nemovitost tak levně. Usmála jsem se a usrkla čaje. Představa Radkovi tváře, když se dozvěděl, že si jeho přítel vydělal na jeho zádech 18 milionů, přesně tu částku, kterou teď zoufale potřeboval, byla k nezaplacení. Byl dvakrát podveden svou vlastní chamtivostí a neschopností. Děkuji, Nováku. Udržujte tlak. Dalším krokem je sklad. Výpověď je připravena. Pošlu ji zítra. Ne, počkejte, až sem přijde. Protože on přijde. Je v koutě, bez náklaďáků a naštvaný na svého přítele. Přijde hledat útěchu u maminky, nebo spíš maminčin trezor. Až přijde, dám signál. A přišel. Byl pátek večer. Mlha pokryla údolí a dala všemu strašidelný vzhled. Byla jsem v obývacím pokoji a četla si knihu pod žlutým světlem lampy, když jsem uslyšela motor jeho auta řvoucí po kamenné příjezdové cestě. Řídil agresivně, pneumatiky pištěly v zatáčce. Radek vtrhl do domu jako hurikán. Jeho košile byla pomačkaná, potřeboval se oholit a měl hluboké kruhy pod očima. Obvyklá arogance ustoupila horečnaté zoufalosti. Mami! Hodil klíče od auta na konferenční stolek a málem převrhl křišťálovou vázu. Musíme si promluvit. Vážně. Pomalu jsem zavřela knihu a pečlivě si označila stránku. Dobrý večer i tobě, můj synu. Dáš si večeři? Udělala jsem hrachovou polévku. Nechci polévku, mami, chci řešení. Přecházel jsem a tam a projížděl si rukama řídnoucí vlasy. Svět se obrátil vzhůru nohama. Ten bastard Marek Vincenc? Věříš tomu, že přeprodal tvůj byt? Přeprodal ho za dvojnásobek. Dvojnásobek. Ty peníze byly moje. Teda, byly naše. Ten byt nebyl tvůj, aby sis stěžoval na zisk, Radku. Prodal jsi ho. Kupec si může dělat, co chce. Není to ten volný trh, který tak obdivuješ? Zastavil se a podíval se na mě, zmatený mým tónem, ale byl příliš rozrušený na to, aby si všiml jemné ironie. Nerozumíš. Jsem napadán ze všech stran. Náklaďáky jsou pryč. Musel jsem si na poslední chvíli pronajmout techniku, abych udržel projekt v chodu. Za absurdní cenu. Můj cashflow je 0. 0, mami. A teď se šíří fáma, že vedení skladu chce nemovitost zpět. Pokud ztratím sklad, nemám kam uskladnit své materiály. Je to konec. Zhroutil se na pohovku, poražený. Na vteřinu jsem viděla malého chlapce, který si odřel koleno a přišel s pláčem. Můj mateřský instinkt chtěl vstát, obejmout ho a říct, že napíšu šek a všechno napravím. Ale pak jsem se podívala na prázdnou polici, kde býval můj porcelán. Vzpomněla jsem si na... To místo si už nepotřebovala. Soucit zemřel. Zůstala potřeba vychovávat. Radku, začala jsem, můj hlas pevný. Pamatuješ si, když tě tvůj otec učil jezdit na kole? Co? Co to má teď společného s čímkoliv, mami?
pro boha. Říkával, dívej se dopředu, ne na zem. Pokud se budeš dívat na zem, spadneš. Celý život si se díval na zem, Radku. Hledal si rychlé peníze, okamžitou výhodu. Prodal jsi můj byt, protože si viděl snadné peníze. Nedíval si se dopředu, neviděl si, že nemovitost má větší hodnotu, neviděl si, že mám city. Už zase začínáš s kázáním. Odfrkl si a protočil očima. Není to kázání, je to fakt. Říkáš si podnikatel, ale chováš se jako gambler. Kdo je ten Credit G, který ti vzal náklaďáky? Podíval se na mě překvapeně. Jak znáš to jméno? Zmínil si ho v telefonu? Zalhala jsem s lehkostí někoho, kdo dýchá. Zní to jako seriózní společnost, která si vybírá, co jí dluží. Proč nezaplatíš, co dlužíš, Radku? Protože nemám. Peníze jsou vázané v budoucích projektech. Tak prodej projekty. Prodej to dovezené auto venku. Prodej své členství v golfovém klubu. Vstal, jeho tvář zrudla hněvem. Jsi blázen? Nemůžu snížit svůj životní standard. Co si lidi řeknou? Když se objevím v obyčejném autě, moji klienti zmizí. Vzhled je v mém oboru všechno. Vzhled je všechno, když nemáš žádnou podstatu. Odvětila jsem a také vstala. Stála jsem před ním. Byla jsem o hlavu menší, ale v tu chvíli jsem měla pocit, že ho můj stín pohlcuje. Myslíš si, že jsem jen stará žena, co restauruje nábytek, že? Že žiju v minulosti. Mami, nezačínej se svými příběhy ze starých časů. Starožitnosti mají hodnotu, protože obstály ve zkoušce času, Radku. Jsou vyrobeny z masivního dřeva, ne z dřevotřísky, která nabobtná při prvním dešti. Ty jsi postavil život z dřevotřísky a teď prší. Udělal krok zpět, zmatený. Nikdy mě takhle mluvit neslyšel. Očekával uslzenou matku nebo matku, která otevře peněženku. Našel kamennou zeď. Nepomůžeš mi? To je ono? Máš našetřené peníze? Vím, že ano. Táta musel něco nechat, co skrýváš. Tvůj otec zanechal důstojnost. A tu ti nemůžu půjčit. Tu si musíš zasloužit. Radek si odfrkl a znovu popadl klíče. Neuvěřitelné, má vlastní matka. Sobecká hromadí peníze pod matrací, zatímco její syn krvácí. Dobře, najdu si vlastní cestu. Vždycky si ji najdu. Půjdu si půjčit od lichváře, bude-li to nutné. Ale nečekej, že tě navštívím na Vánoce. Dávej si pozor na lichváře, synu. Mají tendenci být méně trpěliví než investiční fondy. Věta vyšla s dvojím významem, který nepochopil. Při odchodu práskl dveřmi. Zvuk se rozléhal prázdným domem. Šla jsem k oknu a dívala se, jak zuřivě manévruje s autem. Málem narazil do brány. Když červená zadní světla zmizela v mlze, znovu jsem zvedla telefon. Vytočila jsem Nováka. Právě odešel. Je zoufalý. Hrozil, že půjde k lichvářům. No, máme tomu zabránit? Zeptal se právník. Ne, ať to zkusí. Jeho jméno je už ve finančním světě pošpiněné kvůli zabavení náklaďáků. Žádný seriózní lichvář mu nepůjčí částku, kterou potřebuje, bez skutečné zástavy. A jediná zástava, kterou má, je stavební firma, doplnil Novák. Přesně. Ale než udělá něco nevratného, utáhneme poslední šroub. Pošlete zítra ráno výpověď ze skladu. Chci, aby ji dostal s ranní kávou. Paní Aleno, jste si jistá? Tohle jeho firmu nadobro paralyzuje. Podívala jsem se na svůj odraz ve skle okna. Mé oči zářily odhodláním, které jsem necítila desítky let. Řekl, že si najde vlastní cestu. Řekl, že si ji vždycky najde. Uvidíme, jak se mu povede, když nebude mít kam schovat svou pronajatou techniku. Vzal mi střechu nad hlavou ve městě, Nováku. Řekl, že ji nepotřebuji. Teď uvidíme, jestli potřebuje on tu svou. Rozumím. Zítra ráno tam bude exekutor s příkazem k vystěhování od Sunflower Holdings. Důvod? Osobní potřeba majitele. Perfektní. Zavěsila jsem a vrátila se do svého křesla. Hrachová polévka musela být studená, ale neměla jsem hlad. Znovu jsem otevřela knihu, ale nečetla jsem ani slovo. Radek si myslel, že prodej mého bytu byl konec mého příběhu. Málo věděl, že to byla jen předmluva. Zahrával si se špatnou strukturou, myslel si, že jedná s bezmocnou starou ženou a neuvědomil si, že vyhlásil válku ženě, která učila jeho otce podepsat jeho první smlouvu. Zítra, když obdrží oznámení, přečte si jméno Sunflower Holdings. Bude proklínat Němce, bude plakat. A když už nebude mít kam utéct, když budou všechny dveře zavřené, bude se muset podívat na ty jediné dveře, které byly vždy otevřené, ale které se on sám snažil vykopnout. A tentokrát, aby vstoupil, bude muset požádat o povolení a utřít si nohy. Zhasla jsem lampu. Tma v místnosti byla uklidňující. Hra byla v polovině a černé figurky padaly jedna po druhé. Usmála jsem se ve tmě.
Zítřek bude dlouhý den. Telefon zazvonil v 7 ráno a prořízl horské ticho s naléhavostí sirény. Už jsem byla vzhůru. Vařila jsem si kávu v látkovém filtru a aroma se mísilo s vlhkou vůní země venku. Věděla jsem, že to bude on. Exekutor podle mých přísných pokynů musel dorazit k bráně skladu v Bronxu přesně v 6:30, kdy se sklad otevíral. Odpověděla jsem klidně a dál nalévala horkou vodu s pevnou rukou. Mami, proboha, je konec, je po všem. Radkův hlas byl vysoký, nepoznatelný pískot. V pozadí jsem slyšela cinkání kovu, křik mužů a nezaměnitelný zvuk vysokozdvižných vozíků. Dobré ráno, Radku. Dýchej. Co se děje? Vystěhovávají mě. Sunflower Holdings, ti zatracení Němci, poslali policii. Mami, dávají mi stroje na chodník. Beton stvrdne v ranní rose. Moji zaměstnanci jen stojí a zírají na mě. Jako bych byl selhání. Ustrkla jsem si černé, neslazené kávy. Hořká chuť hladce sklouzla. Ale synu, varovala jsem tě. Říkal si, že najdeš cestu. Nesnažil ses vyjednávat? Snažil, křičel, skoro plakal. Posílal jsem e-maily, volal správcovské firmě, nabízel zaplacení dluhu ve 20 splátkách. Ani neodpověděli. Exekutor řekl, že příkaz je k okamžitému vyklizení pro osobní potřebu. Jakou osobní potřebu? Co bude nějaký zahraniční investiční fond dělat se starým skladem v Bronxu? To je hon na čarodějnice. Někdy, můj synu, se majitel prostě unaví z toho, jak se s jeho majetkem špatně zachází. Odpověděla jsem s klidem, který ho zřejmě ještě víc rozzuřil. A co teď? Teď jsem na ulici, doslova na ulici, bez náklaďáků, bez skladu, bez zásob. Obchodní centrum ráno zrušilo smlouvu, když se dozvěděli o zabavení flotily. Smluvní pokuta sežere, co zbylo z mých peněz a stále budu v dluzích. Jsem v bankrotu, mami, v bankrotu. Ty peníze z tvého bytu vyletěly komínem. Slyšela jsem ho vzlikat na druhém konci linky. Suchý, přiškrcený pláč hrdého muže, který se ocitl v koutě. Necítila jsem lítost. Lítost je pocit pro ty, kteří trpí nespravedlností osudu. Ne pro ty, kteří sejí vítr a jsou překvapeni bouří. Cítila jsem potřebu uzavřít kruh. Radku, utři si tvář. Plakat před svými zaměstnanci je poslední hřebíček do rakve tvého vedení. Co chceš, abych dělal? Smál se? Chci, abys přestal jednat jako kuře bez hlavy. Pan Novák mi včera volal. Zdá se, že zná zástupce této Sunflower Holdings. Ticho na druhém konci bylo okamžité. Zoufalství ustoupilo jiskře sobecké naděje. Novák? Tvůj starý právník? Co má společného s Mezinárodním fondem? Novák má konexe, Radku. Říkal, že se mu podařilo domluvit nouzovou schůzku s představenstvem holdingové společnosti. Dnes ve 14:00. Říkal, že je to tvá jediná šance, jak zvrátit vystěhování a možná získat zpět náklaďáky. To myslíš vážně? Mami? Páni, Novák. Vždycky jsem si myslel, že je to dinosaurus, ale jestli tohle dokáže... Kde je ta schůzka? V jeho kanceláři v centru? Ne. Zástupce trval na tom, aby to bylo na nejtrální půdě vlastněné holdingovou společností. Zapiš si adresu. Mluv, mám pero. Západní 86. ulice 504, byt 802. Následovala dlouhá pauza. Slyšela jsem, jak se mu zadrhl dech. Mami, to je adresa tvého bytu. Toho, co jsem prodal. Je? Jaká zvláštní náhoda. Možná ho holdingová společnost koupila od toho tvého přítele. Svět funguje záhadnými způsoby, že, můj synu? Buď tam přesně ve 2. Zpoždění se nebude tolerovat. Zavěsila jsem, než se stihl zeptat na další otázky. Ruce se mi lehce třásly, ne ze strachu, ale z adrenalinu. Šla jsem do své ložnice, otevřela skříň a vytáhla si svůj nejlepší tmavě modrý kostým, ten, který jsem měla na sobě při inauguraci první budovy, kterou jsem postavila s Arturem. Připnula jsem si perlovou brož na klopu. Podívala jsem se na sebe do zrcadla. Babička Alena, restaurátorka nábytku a pekařka koláčů, zůstane na Šumavě. Osoba, která dnes jede do města, byla paní Alena, předsedkyně představenstva. Do bytu na Malé Straně jsem dorazila o hodinu dříve. Domovník Karel málem spadl ze židle, když mě viděl vejít, ne jako vystěhovaná vdova, ale jako majitelka s klíči v ruce. Paní Aleno, ale pan Radek říkal. Pan Radek hodně mluví a málo ví, Karle. Usmála jsem se a podala mu krabičku kandovaného zázvoru, který jsem přivezla z hor. Byt je zpět v rodině, ale dnes potřebuji, abyste byl diskrétní. Až přijde můj syn, jen ho pošlete nahoru. Neohlašujte ho, jen otevřete bránu. Jela jsem starým výtahem a poslouchala známé klapání převodu. Když jsem vstoupila do 802, udeřil mě pach čerstvé barvy.
Marek Vincenc ve svém spěchu prodat nemovitost natřel stěny ledově bílou barvou a vymazal stopy po mých obrazech a krémovém tónu, který jsem tak milovala. Byt byl prázdný, bez nábytku, bez koberců, bez života, jen parkety, které zoufale potřebovali navoskovat. Uprostřed obývacího pokoje už pan Novák nachystal jednoduchý skleněný stůl a 3 židle, jak jsme se domluvili. Stál a díval se na Vltavu otevřeným oknem. Zvuk města a vzdálených lodí vstupoval bez pozvání. Vypadáte bezvadně, Aleno, řekl a otočil se. Dokumenty jsou všechny tady. List vlastnictví ke skladu, tituly k dluhu na nákladácích, list vlastnictví k tomuto bytu a stanovy společnosti Sunflower Holdings. Děkuji, Nováku. S odkupem jste byl brilantní. Bylo to snadné. Strach nutí lidi prodávat levně a kupovat draze. Váš syn to dnes zažívá na vlastní kůži. Sedla jsem si na židli čelem ke dveřím, do velitelské pozice. Položila jsem kabelku na stůl a složila si ruce. Bylo 13:55. O 5 minut později zazvonil zvonek. Ne zaklepání, jen pronikavý bzukot. Vstupte! Můj hlas se rozléhal prázdnou místností. Dveře se otevřely. Vstoupil Radek, rozrušený, silně se potící ve svém drahém obleku, který mu teď připadal o číslo větší. Podíval se na Nováka, pak zmatenýma očima přelétl prázdný byt. Nakonec se jeho pohled zastavil na mě. Zastavil se, ruku stále na klice. Mami? Zamračil se a otřel si pot z čela hřbetem ruky. Co tady děláš? Novák říkal, že schůzka je s představenstvem Sunflower Holdings. Přišla jsi se za mě přimluvit? Už jsem ti říkal, abys se mi nepletla do mých věcí. Tohle je velká liga. Zavři dveře, Radku. Přikázala jsem nízkým kovovým tónem, který neslyšel od svých 10 let, kdy rozbil sousedovo okno. Poslechl reflexivně, ale dál si stěžoval, když šel ke stolu. Kde jsou, Nováku? Kde jsou ti Němci? To je surrealistické, být tu zpátky. Marek Vincenc mi řekl, že prodal zahraniční skupině. Nemůžu uvěřit, že musím jednat o svém životě v obývacím pokoji, kde jsem vyrůstal. Posaďte se, řekl Novák a ukázal na prázdnou židli přede mnou. Radek se posadil na kraji židle a nervózně poklepával nohou. Podívejte, nemám čas na napětí. Jestli se cizinci opozdí, odcházím. Musím si zkusit půjčit od lichváře v Žižkově. Nebude žádný lichvář, Radku, řekla jsem a otevřela černou složku na stole. A nejsou tu žádní Němci. Nikdy nebyli. Podíval se na mě, podrážděně. O čem to mluvíš? Sunflower Holdings. Sunflower Holdings. Přerušila jsem ho, položila stanovy na stůl a posunula je k němu. Byla založena v roce 1982. Majoritní akcionářka a doživotní ředitelka Alena Albrightová. Radek zíral na papír. Přečetl si to, zamrkal, přečetl si to znovu. Otevřel ústa, ale nevydal žádný zvuk. Zvedl oči ke mně a poprvé jsem viděla skutečný strach. Ne strach z bankrotu, ale strach někoho, kdo zjistí, že země pod jeho nohama nikdy nebyla zemí, ale dlaní obří ruky. Ty? Zašeptal. Sunflower. Jsi ty? Slunečnice, oblíbená květina tvého otce. Nikdy si nevěnoval pozornost detailům, že? Ale sklad? Můj. Koupila jsem ho, když jsi byl ještě ve školce. Nákladáky? Credit G, dceřiná společnost Sunflower, Radku. Koupila jsem tvůj dluh. Nechala jsem ti zabavit nákladáky. Vstal, převrátil židli. Rána se prudce rozlehla prázdným bytem. Cože? Poslala jsi policii na vlastního syna? Ponížila jsi mě před všemi. Zničila jsi mě, mami. Jsi šílená? To je sadistické. Posaď se. Můj hlas explodoval. Naplnil místnost autoritou, která přiměla i Nováka se narovnat. Řekla jsem, posaď se. Radek zaváhal. Podíval se na dveře, pak na mě. Viděl v mých očích něco, co nikdy předtím neviděl. Nebyla to matka, co vaří polévku. Byla to žena, která ohýbala dodavatele k své vůli. Pomalu zvedl židli a posadil se schrbený. Nezničila jsem tě, Radku. Zničil ses sám. Já jsem jen přestala držet kusy pohromadě. Posunula jsem k němu další dokument. List vlastnictví k bytu, ve kterém jsme byli. Prodal jsi tento byt za 18 milionů. Říkal jsi, že ho nepotřebuji. Říkala jsi, že je to nejmenší z tvých majetků. Snažil se argumentovat. Jeho hlas slabý. A nebyl? Máš multimilionovou holdingovou společnost a skrývala jsi to přede mnou? Já jsem se potýkal s firmou a ty si seděla na Zlatém dolu. Jaká matka to dělá? Matka, která sledovala, jak její syn prohýřil dědictví po otci za dovezená auta a prvotřídní cestování, ještě než kdy dosáhl zisku. Matka, která se unavila z toho, že se s ní zachází jako se senilní stařenou,
která je dobrá jen na podepisování biankošeků. Vstala jsem a šla k oknu. Mořský vánek mi rozcuchal bílé vlasy, ale nevadilo mi to. Říkal si, že tento byt je nejmenší. Otočila jsem se k němu. A měl si pravdu. Finančně je to kapka v moři, ale morálně? Morálně, Radku, to byl test. A ty jsi selhal. Chtěl jsem ti ty peníze vrátit. Zamumlal a díval se na své ruce. Lži. Utratil bys je na splácení úroků, přesně jak si to udělal. A pak bys prodal dům na Šumavě a pak šperky, dokud by nezbylo nic. Jsi bezedná jáma, můj synu, protože nebuduješ, jen spotřebováváš. Novák si odkašlal a položil na stůl tabulku. Situace je následující, Radku. Sunflower Holdings vlastní sídlo tvé firmy, Credit G vlastní tvůj vozový park a paní Alena drží veškerý kapitál, který potřebuješ, abys se v pondělí vyhnul zatčení za daňové podvody. Radek zbledl. Realita na něj dopadla jako kovadlina. Neměl žádnou únikovou cestu. Lichvář by ho nezachránil. Jeho přátelé by ho nezachránili. Byl úplně v mých rukou. Co budeš dělat? Zeptal se. Jeho hlas se třásl, slzy v očích. Vezmeš mi firmu? Necháš mě bez prostředků, abys mi dala lekci. Vrátila jsem se ke stolu a posadila se, dívajíc se mu přímo do očí. Mohla bych. A zasloužil bys si to. Narušil si mé soukromí, prodal si mé vzpomínky a vyhodil si mou historii, jako by to byl odpad. Ale bohužel pro mě a naštěstí pro tebe jsem stále tvá matka. Vydal úlevný povzdech. Díky bohu. Mami, slibuji, že... Buď sticha. Ještě jsem neskončila. Řez byl ostrý. Nedám ti žádné peníze. Studna vyschla, Radku. Je konec. Jeho oči se rozšířily. Tak jak budu? Nebudeš. Restrukturalizuješ svou firmu. Sunflower Holdings převezme majoritní kontrolu nad tvou stavební firmou. Už nebudeš majitelem. Budeš zaměstnancem. Provozní ředitel. Pevný plat, žádný bonus, žádná firemní karta. Chceš, abych byl tvůj zaměstnanec? Vypadal uraženě, což bylo vzhledem k okolnostem směšné. Chci, abys skutečně pracoval. Budeš si muset pípat. Budeš se muset každý pátek hlásit mně a panu Novákovi. Pokud budou výsledky dobré, udržíš si práci. Pokud se pokusíš zpronevěřit jediný haléř, vyhodím tě a vymáhám své dluhy. Pak poznáš bídu. A byt? Zeptal se a rozhlédl se. Byt je opět můj. A tak to zůstane. Už nikdy nebudeš mít plnou moc prodat ani špendlík z mého majetku. A můj porcelán, který si rozbil. Strhnu ti ho z platu, měsíc po měsíci. Každý talíř, každý šálek. Bude to trvat roky, ale zaplatíš cenu za historii, kterou si zničil. Radek se sesul do židle. Zdálo se, že se zmenšil o několik centimetrů. Arogance, drahý oblek, zlaté hodinky, to vše vypadalo jako levný kostým proti syrové realitě smluv na stole. Tohle všechno si naplánovala? Řekl, směs šoku a neochotného obdivu v hlase. Vystěhování, náklaďáky, zpětný odkup, to všechno si udělala sama? Usmála jsem se. Malý, ale zubatý úsměv. Restauruji staré věci, Radku. Aby se něco zrestaurovalo, někdy musíš celý kus rozebrat, obrousit ho až na surové dřevo, odstranit veškerý starý schnilý lak, abys mohla začít znovu. To dělám s tebou. Brousím tě. Bude to bolet, bude to pálit, ale je to jediný způsob, jak přestaneš být levnou imitací a staneš se masivním dřevem. Natáhla jsem k němu zlaté pero jeho otce. Podepiš převod kontrolních akcí nebo odejdi těmi dveřmi a zkus štěstí u lichváře. Volba je tvá. Ticho v místnosti bylo absolutní, přerušované jen zvukem vln venku. Radek se podíval na pero. Podíval se na mě. Viděl, že není žádný blav. Žádná maminka na záchranu. Byla tam jen podnikatelka, která dělá nepřátelskou nabídku na převzetí. Třesoucí se rukou si vzal pero. Jak podepisoval dílo celého života, svého i mého, a vracel ho na jeho rightful místo, pocítila jsem nesmírný klid. Byt byl prázdný, ale mé srdce bylo plné. Získala jsem zpět svou střechu. Ale co je důležitější, právě jsem začala renovovat nejdůležitější strukturu ve svém životě. Charakter mého syna. Položil pero a sklonil hlavu v porážce. A co teď, mami? Zeptal se. Jeho hlas sotva slyšitelný šepot. Teď, Radku, se zvedneš, narovnáš si oblek a vrátíš se do skladu. Pan Novák zavolá exekutorovi, aby pozastavil vystěhování. Máš harmonogram, který musíš dodržet, a beton, který musíš nalít. A ty? Podívala jsem se na úchvatný výhled na panorama města. Řeka se táhla k obzoru. Já tady chvíli zůstanu. Musím změřit stěny. Chystám se toto místo znovu zařídit. A tentokrát odsud nikdo nic nevezme bez mého svolení. Vstal,
Došel ke dveřím a zastavil se. Neohlédl se. Odešel v tichu a jemně za sebou zavřel dveře, bez prásknutí. Zhluboka jsem se nadechla a vzduch města naplnil prázdnou místnost. Lekce byla dána, bolest byla pocítěna. Teď začala rekonstrukce. Kdo by si pomyslel, že ve 74 letech se budu cítit tak naživu? Myslí si, že stáří nás činí křehkými, ale zapomínají, že nejstarší stromy mají nejhlubší kořeny a nejtvrdší kůru. Ten byt byl nejmenší z jeho problémů. Jeho největší problém bylo zapomenout, že než jsem byla malá stará paní, byla jsem žena, která postavila svět, ve kterém si hrál. A majitel šachovnice vždy ví, kdy je čas na šachmat. Vůně karnaubského vosku a levandule naplnila byt 802 a konečně nahradila syntetický zápach levné barvy, kterou použil Marek Vincenc. Uplynulo 6 měsíců od toho osudného odpoledne, kdy jsem svému synovi odhalila, kdo skutečně drží otěže našeho života. 6 měsíců renovace, která nezahrnovala jen broušení parket a přemalování stěn na krémově bílou, ale především přestavbu charakteru 45letého muže. Seděla jsem ve svém oblíbeném křesle Bergère, které jsem si přivezla ze Šumavy, a dívala se na provoz na nábřeží otevřeným oknem. Šum města se mísil se vzdálenými sirénami, chaotickou symfonií, kterou jsem se znovu učila milovat. Byt už nebyl prázdný. Mé perské koberce pokrývaly podlahy. Na zakázku vyrobené mahagonové knihovny už hostily knihy, které jsem získala zpět, a nové přírůstky. Ale na skleněných policích byly prázdná místa, záměrné mezery, kde býval rozbitý porcelán. Interkom zazvonil přesně ve 14:00. Paní Aleno, váš syn Radek je na cestě nahoru, oznámil Karel s úctou, kterou teď projevoval i mému synovi. Ne proto, že by byl arrogantní manažer, ale proto, že se stal mužem, který se naučil říkat dobrý den a děkuji. Pošlete ho nahoru, Karle. Dveře se o pár minut později otevřely. Vstoupil Radek, ale ne ten Radek z dřívějška. Bezvadně střižený italský oblek byl pryč. Místo něj měl na sobě kvalitní džíny, polokošili s logem stavební firmy a čisté, ale dobře nošené pracovní boty. Vypadal unaveněji, to je pravda. Kolem očí měl nové vrásky a pár šedivých vlasů, které si přestal barvit, ale poprvé v životě vypadal pevně. Dobré odpoledne, mami. Mám si sundat boty? Zeptal se a zastavil se na rohožce. Není třeba, synu. Podlaha to vydrží. Posaď se. Káva je čerstvá. Posadil se ke skleněnému stolu, tomu samému, kde podepsal převod kontroly nad svou firmou. Otevřel jednoduchou kartonovou složku. Žádný tablet, žádný nejmodernější notebook. Přinesl jsem měsíční bilanci a harmonogram projektu obchodního centra. Podařilo se nám vrátit se do termínu. Tým minulý týden pracoval na dvojité směny, dobrovolně, protože viděli, že jsem tam s nimi, a lil beton až do pozdní noci. Vzala jsem si papíry. Čísla nelhala. Zisková marže byla menší než v dobách, kdy falšoval účetnictví, ale byla skutečná. Byly to čisté peníze, žádné dluhy, žádné daňové triky. Novák mi řekl, že cashflow je poprvé za 3 roky pozitivní. Poznamenala jsem a analyzovala sloupec výdajů. Vidím, že si zrušil leasingy na auta pro ředitele. Jo. Radek se poškrábal na zátylku. Gesto pokory, které se chvíli učil. Uvědomil jsem si, že nepotřebuji pancéřové auto, abych jel na stavbu. Moje malé auto funguje skvěle a úspory zaplatily opravy míchaček, které byly mimo provoz. Vnitřně jsem se usmála a zachovala si klidný výraz. Sunflower Holdings, tedy já, byla přísným šéfem. Zrušila jsem všechny výhody. Jeho plat byl nyní tržní a velká část z něj byla srážena na splacení půjčky, kterou jsem poskytla na záchranu firmy před bankrotem. Žil ze základních věcí a ku podivu se zdál lehčí. Velmi dobře, Radku. Představenstvo je spokojeno. Zavřela jsem složku. Ale nepřišel si sem dnes jen mluvit o cementu, že? Zhluboka se nadechl a sáhl do kapsy kalhot. Z ní vytáhl hnědou obálku a malou krabičku zabalenou v hedvábném papíru. Tohle je šek na splátku osobního dluhu za tento měsíc. Za to, co jsem promrhal z tvého majetku. Vzala jsem obálku, aniž bych ji otevřela. Věděla jsem, že částka bude správná do posledního haléře. A tohle? Ukázala jsem na malou krabičku. Radek balíček opatrně posunul ke mně, jako by to byla bomba, která má explodovat. Vím, že to nenapraví, co jsem udělal. Vím, že ten kobaltově modrý jídelní servis byl rodinné dědictví a že žádné peníze nemohou vrátit jeho historii. Ale strávil jsem poslední víkendy prohledáváním starožitnictví na Malé Straně a na Starém Městě. Prsty s tvrdlými manuální prací jsem rozvázala z tuhu. Otevřela jsem hedvábný papír. Uvnitř byl talířek, jen jeden talířek. Z anglického porcelánu,
Kobaltově modrý se zlatým okrajem. Nebyl totožný s mým ztraceným servisem. Odstín modré byl o něco tmavší a vzor na okraji byl trochu květnatější, ale byl to autentický kus z 19. století. Starožitník řekl, že je těžké najít kompletní servis, vysvětloval, a slova se mu hrnula v jeho dychtivosti. Ale našel jsem tenhle talířek. Byl špinavý, hozený v krabici s haraburdím. Vzpomněl jsem si na tebe. Vzpomněl jsem si, co si říkala o broušení, abys našla dobré dřevo. Vyčistil jsem ho, mami. Použil jsem ten leštidlo, o kterém si mě učila. Zvedla jsem talířek a podržela ho proti světlu. Nebyly tam žádné praskliny. Průsvitný porcelán se leskl. Zrestauroval si ho, zašeptala jsem, a v krku se mi udělal knedlík, který neměl nic společného se smutkem. Jo, zrestauroval jsem ho. Jeho oči se zalily slzami. Mami, já moc se omlouvám. Ne za peníze, ale za to, že jsem si myslel, že tvé věci jsou haraburdí. Teď, když skutečně pracuji, teď, když vidím, kolik potu stojí postavit zeď, chápu hodnotu udržení té zdi. Položila jsem talířek na stůl vedle svého šálku kávy. Přijato, Radku, je to krásný kus, bude mít čestné místo na polici. Vydal dech, který zadržoval, a usmál se. Chlapecký, upřímný úsměv, bez arogance neúspěšného podnikatele. Děkuji, mami. Teď dopij kávu. Máš stavbu, kterou musíš zkontrolovat? A já mám schůzku. Schůzku? Vracíš se dnes na Šumavu? Ne, jdu do skladu v Bronxu. Zamračil se, zmateně. Do firemního skladu? Co tam budeš dělat? Je tam plno prachu a hluku. Přesně. Jdu zkontrolovat novou přístavbu. Rozhodla jsem se, že Sunflower Holdings rozšíří své operace. Rozšíří? Kupujeme další pozemky? Vstala jsem, uhladila si sukni šatů a vzala si kabelku. Ne, můj synu. Investujeme do lidského kapitálu. Otevírám v přístavbě skladu školu restaurování a truhlářství pro mladé lidi z komunity, kteří potřebují řemeslo. A hádej, kdo bude ve svém volném čase učit hodiny projektového managementu a rozpočtování? Radek ukázal na svou hruď překvapeně. Já? Ale mami, sotva zvládám stavební firmu. Zvládáš ji velmi dobře, protože si přestal předstírat. A ten, kdo se naučil dostat se z díry, je nejlepší, kdo může učit ostatní, jak do ní nespadnout. Pojďme. Já řídím. Opustili jsme byt a když nám Karel podržel dveře budovy, cítila jsem, jak mě newyorské slunce hřeje na tváři. V městském vánku byly přísliby nových časů. Cesta do Bronxu byla tichá. Radek seděl na sedadle spolujezdce a sledoval město. Komentoval architekturu nekotorých starých budov a všímal si detailů, které by jeho chamtivá uspěchanost dříve přehlédla. Učil se vidět. Když jsme dorazili do skladu, dělníci se zastavili, aby nás pozdravili. Ne se strachem, ale s respektem. Paní Aleno, zakřičel mistr stavby a sundal si helmu. Pane Radku, dorazil beton pro desku 3. Vidět, jak si můj syn vyhrnuje rukávy a jde zkontrolovat dodací list a zdraví řidiče nákladáku jménem, byla největší odměna, jakou jsem si mohla přát. Ten muž tam, s prachem na botách, měl 1000krát větší hodnotu než manažer v obleku, který prodal můj byt. Šla jsem na zadní část pozemku, kde se renovovala přístavba. Vůně čerstvých pilin byla můj oblíbený parfém. Tam, v tom velkém prostoru, uvidím začínat nové příběhy. Mladí lidé se učí, že staré není na vyhození, že dřevo má paměť, že s trpělivostí, dovedností a láskou lze opravit všechno, dokonce i rozbité rodiny. Opřela jsem se o pracovní stůl a dívala se na svého syna z dálky, jak gestikuluje s mistrem. Vzpomněla jsem si na jeho slova v telefonu před měsíci. Mami to místo si už nepotřebovala. Myslel si, že mluví o bytě, ale ve skutečnosti mluvil o mé podstatě. Myslel si, že už nepotřebuji být silná Alena, vizionářská Alena. Chtěl, abych byla jen stará paní čekající na smrt v horách. Jaká pošetilá chyba. Stáří není konec užitečnosti. Je to vrchol kompetence. Je to, když máte všechny nástroje, všechny znalosti a pokud máte štěstí, odvahu je používat bez omluv. Ten byt na Malé Straně, nejmenší z mých majetků, se nakonec stal základním kamenem mého největšího díla. Nebylo to jen proto, abych viděla město. Bylo to proto, abych viděla pravdu. A pravda, syrová a nelakovaná jako holé dřevo, je, že nikdy není pozdě vychovat syna. I když to znamená, že musíte vyhodit podnikatele, abyste najali muže. Radek ke mně přistoupil a utíral si ruce do hadru. Mami mistr říkal, že jsi objednala masivní dobové pracovní stoly pro školu. To je kvalitní dřevo, je drahé. Je to investice, Radku.
Pokud se naučí pracovat s tím, co je dobré, neuspokojí se v životě jen tak s něčím. Kvalita vychovává. Zamyšleně přikývl. Víš, přemýšlel jsem. Ten talířek, co jsem ti dal, viděl jsem na bleším trhu v Brooklynu v neděli šálek, který by se k němu mohl hodit. Chceš se tam se mnou podívat? Můžeme si dát potom oběd. Zvu tě z mého platu. Usmála jsem se a tentokrát mi úsměv dosáhl očí a vrásky se setkaly s radostí. Moc ráda, můj synu, ale vyber něco levného. Stále máš mnoho splátek na ten porcelán. Zasmál se. Lehký, snadný smích. Rozumím, paní Aleno. Znám bistro, kde podávají dobré, poctivé jídlo. Bude se ti líbit. Když se vrátil k práci, podívala jsem se na své ruce. Trochu se třásly, to je pravda. Věk si na těle vybírá svou daň. Ale má mysl byla ostrá jako čerstvě nabroušené dláto. Získala jsem zpět svůj byt, svou důstojnost, svou firmu, ale především jsem získala zpět svého syna ze spáru marnosti. Podívala jsem se po skladu, kde sluneční světlo proudilo průsvitnými střešními panely a osvětlovalo prach tančící ve vzduchu jako zlaté částice. Říká se, že si z tohoto života nic nevezmete. Mýlí se. Berete si to, co zanecháte. Zanechám budovy, zanechám zrestaurovaný nábytek, zanechám školu. Ale mé největší dědictví bylo právě tam, 20 metrů daleko, kontrolovalo vodováhou zeď a konečně se učilo stavět něco, co vydrží. Vzala jsem si z pracovního stolu kus smrkového papíru a začala jsem hladit hrubý okraj dřeva. Pohyb byl automatický, terapeutický. Takový je život. Když si myslíte, že je práce hotová, zjistíte, že jste jen položili základy pro další patro. A já mám ještě spoustu betonu k nalití. Konec konců starožitnosti nestárnou, získávají na hodnotě. A já jsem si právě upravila svou tržní cenu.